Recount vs. Zlaťák. Počkej, to má 50% spawn, čestá. OK, let's go. První neuvěřitelná čestá, mrkák z mrk. Halo, můžeš... Má je tohle extra. On je fakt na... On má spas prostě. Dobrý, no, já jsem boxoval jak ryba. Nič! Jsem rád, že týpek na Nintendo má prostě spasno. Já vím, nevím, což jsem nikdy neměl. Ano, jen co se brákl, je nic jídlo. Takže pizzu. Čau, kvače. On je důvodem, no? Ne, není. Kámo, co tohle je za hráče, já nevím. Se nejspadný, že prostě tady takováhle troska mě zabije, kámo. Máš 30. O! Co děláš tady, kurva? Zůstaň v tom boxu. Kámo. To máš prostě, kámo, co má za loot. Ještě byla tý hlava. Lidí, ale... Však tady je trošičku víc lidí, bráško. Tak, dobrý. Chci vzít tu korunu. Dobrý, já bych nejradši šel na můj launchpad. Asi jsou všichni tady s tím v pohodě. Nejsou v pohodě. Ten vypadá jako troska. Ježiš, čím teda? Ah! Ty pičo, overbuild kokot. Já! Kamo, to je zase boring zmrt spíčenej. Co to potkám za hráče, kámo? Já potkám jednoho, který se sotva dívá, tak potkám tohle prostě. Co tady se mnou zase hraje kreativ, ty koko. Já nemám na toho empu, že? Kamo, co děláš? Ono vypadá, že je dobrý, ale... Otravný jak smrt prostě. A overbuilding. Čau. No však samozřejmě. Však já jsem za hodinu ho otevřel, stáhl OBSko, stáhl Fortnite, stáhl úplně všechno, zapl stream. Však jo, však už hraju, však už je všechno ready. Čete, použijte mozek, prosím. To mě fakt dneska odmrdá to, co tam píšete. Nejde reflex note. Nejde reflex note. Mě zabije takováhle nula, protože prostě nejde reflex note. Že tohle reálně nula ping není výhoda. To se prostě jenom nulová. Tak to je ale fully cringe koko survy. Tak tohle extra. Samozřejmě, tak nejde rychlesnout. Prosím, ať já zabiju, prosím. Ježiš! Co je za kokota, ty vole? Spíčený děcko na fetu, malý. A...
No je, že já jsem měl zabít tu suru, vidím, že on se tam prostě schová někam kámo. Ty seš hloupej kokot. Tak hlavně, že si hraješ na metra, no, ty vypadlanče. A pak uděláš tohle. Jdeme na to týka, pohře. Ok, free. Nepůjde se pro ten lůd. Kouká, tě ho vezmu jinak. Ok. To jsme zase ve středu lobíčka, kámo, to zase dostanu fokus jak svině za chvilku. Co robí? Zase survič, kámo. Pozor, ty vole, profi. Mně se nelíbí ty metalový stěny, tady. Jo, už to je tady. Ty. Survič a čum tak hraje. Já mene, já nevím, kdo budu mít ráno. A můžeme asi ne. Kamo čum, jak hraješ ty pičo? Já mám nervy jak zmrt. Ale osnadím mu na držku. Tady mám dobrý žána spolu ty skoro. A tohle je cancer už teď. Preset. Já nemůžu. Jsem měl otočit ty schody, tyhle. Co děláš, prosím tě. Proč teď ho nemůžu replace na první, když to potřebuji? Kamo, umři! Kolik toho jako má? Nevidím ho. Děkuju, ty kokos. Kámo, mě se strašně poslední dobou stalo to, že prostě chci něco editnout. A ne, že čouknu ten edit, ale jako by... Nevím, prostě kdyby měl třeba zaplay edit on release, kámo, a učil se na tom. Já bych to popsal, kurva. Tak, ok, ta leží, nevím, jak jsem myslel teďka. Ježu, má tu bazu. Oh. Plus, odstraňte to, ten nejhorší věc. Pocet! Nice! Ano, v pohodě, kámo! Co jsem komu udělal, ty kokot? Čau, Johnny. No má tu bazu, ty už se jmenuje, ale teď pičovinu, prostě. Já nemůžu ani někoho fightit, tady mě přijde, že tady každý totálně ožralý v tom lobby, prostě. Tak začnu někoho fightit, tak insta dostávám spray od někoho. Ne, ty jsi magor prostě. Bazuko neberu, ona není nabitá. To mal být snipíček. Až se zase jdem všichni boxovat, ty kokos. Kde je ten můj pad? Počkej. Co tam někdo je v tom keři? Kámo, kde je ten můj? Oni jako zničili. Ani nic, beru pad a padnu. O, jo, vylez z toho, kdo ví? Sniper pojebanej. Samozřejmě mini. Kámo, mini doslova. Jsem otvíral minule kejsko nebo něco. A ty jsi to asaba doslova refunul, kámo. Pojebanej špicl, bohatý milionář. Grglavej píčus. Jebat tě ric, chápeš? Ok, tak to už byla hlava, ale. Ježiš, jak čtyři lidi, počkej. Bohužel nejlepší hráč, týpek. Jsem rád, že začne stavět, aby dropnul. A prosím, neříkej mi. Ne!
neděkuji asi. Tady se pojeb mě. Žumpa. Ne, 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 okej, hle, neluznu, ani za kokot. Odmítám takhle luznout, odmítám. Budu žalovat. Kamo, on nejde vidět v tom metalu, co to je za pojebaný skin? Ale chci zabít moc. OK, jaký counter? Já jsem dát. Ježiš, odinstaluj! Ne. Prosím, nech mě žít. Já dám největší klač v mém životě, kámo. Neotravuj mě, Dorici. Nechal jsem tam slur. Nechal jsem tam slur, bude no. Ty jsi ne... Okej, okay, ta aura je ožralý týpek jak svině. On nebednul. Strom tady, božské brány. Může to plnout ještě dál, plus? Ne, to měl být můj kill. Ho, díky moc, že jsi dokši. Tak si to vážím. Tam prostě jsou dneska tak mimo ty tajci. To je ta aura, ale co mě pušovala. To nemám moc matra, ale Marko, jde uklidni to. Let's go! Tam dneska, buď jsem dneska bestia, nebo tady jsou jumpy jak svině. A moje ježi, jak